can't read my, no, he can't read my poker face. She's got me like nobody. Takže zdravím všechny Flinterino a vítám vás u dalšího videa, no a dneska to je další video z hry South Park The Fractured But Whole. No a rovnou nám tu naskočili už nějaký ty questy, já si to otevřu na té velké mapě, takže máme tady jít to za Craigem do Tweakova Café, což je hned tady. A taky tu máme ještě, OK, něco na té poště. Jo, no a tady máme jít prostě do toho Medical Fried Chicken. Jo, to jsou nějaký takový jak kdyby questy. Nevím, jestli teda, tady to bude hlavní, nevím, jestli i to s tím Craigem. Ale teda nejbližší je teda u mě ten Craig teď, takže se vydám asi za ním. Jo, je to hned kousek, takže oh, tady jsou ty Chasovy pomocníci, ale ty mě teď nezajímají, teď mě zajímá tady Craig. Takže máme teda jít vlastně to získat pro Craiga notebook, nějaký počítač, který má právě Tweak. No a teda mám donést Wonder Tweakovi ten note, je to teda, řekl bych, že to bude tady, tady myslím, že byl minule, jo, tady to je. Hej. OK. Počkej, tady ještě něco je nahoře, nemůžu to. O, nevadí, no a teda. Takže máme teda zase, že pokud chce Tweak vrátit to ten laptop, no tak musí zase Craig Tweakovi vrátit toho křečka. Ne, myslím, že není morče, každopádně to je jedno, no a teda dojdu za Craigem, měl by být tady, doufám, že tu bude. Jo, je tu. O, my musíme jít to. My musíme jít až do jeho domu. Craigova, myslím, že jo, já se podívám na mapu. Jo, až do Craigova domu, ale tady by někde měl být fast travel. Jo, tady to je Craigův house, to jsem poznal podle té cedule na okně. Že tady bydlí on, je to jeho táta. OK, no a tady je teda. Jo, mám nějaký ten scrap, no a co mám tady udělat, počkej, já musím podle mě tady někde zase najít. A tady je! On zase zalezl do šachty, tak počkej. Kam tady furt zalízá do šachty, počkej. Co mám dělat? Oh, já vím co. OK, tak to jsem asi neměl dělat, protože jsem si tím nic moc jakože nepomohl. A jako on tady bude týpek furt prostě pobíhat. Z ty šachty do šachty. Já nevím, co to mám dělat, jestli to nějak chytit. OK, co má teda ve skříni? Nice. O, počkej, já můžu time fart? Počkej, jo. Jo, já můžu ho teď chytit tím time fartem. Kam já jsem teď mohl, teď jsem měl tu šanci ho chytit, tak počkej. Ne, počkej, já jsem to nějak. OK. Ne, co se teď stalo?
udělám to někdy jindy, teď zrovna jako na to dám úplně energii a vydám se spíše k tomu ručníčkovi. Do toho jeho, jak se to jmenovalo, Medical Fried Chicken nebo nějak tak. Takže tady někde by měl být, já dojdu ke škole, tam se v toho fast travelnu. No a teda musíme teda projít tady tou zadní uličkou. Oh ne. Já vím, co teď přijde, ale bohužel musím tudy projít, protože myslím, že není jedna možnost. Nebo počkej, můžu to, a já se to udělám, já to risknu. Já vím, co tady přijde, jako. Jsou zpátky rozinky. Takže jdeme opět pofajtit, bohužel můžu jenom sám. A počkej. Doutočí. Počkej, ne, já bych chtěl. Dobrý, můžu time fart. Ono stejně, myslím, že teď budou ty ostatní, ale tak jako aspoň jsme jenom jednomu tomu kolu zabránili. OK, no a počkej, tady bych mohl. Super. To si myslím, jako, že se docela povedlo. OK, teď budou zase ty další, ne? Jo. OK, takže počkej, tady bych mohl ten time far. Teda ne time far, prostě tady ten. O, jako tady týce hned tady. No tak jí to slušně ubralo hápka. To bych mohl za chvilku dodělat. O ne. OK, to teď jde. Teď bych měl jít já, ne? Nebo ne, ještě ne. Za chvilku půjdu já. OK. Tak pojď. Jo, to už je down, no a teda tohle uber. Počkej, tady, ne. Tohle. To bohužel, která z nich má, tadle. OK. Time far, sorry. On ještě má kolo, ale dobrý, za chvilku ji dodělám. Za chvilku bude úplně down. Tak. Počkej, oh, OK. Teda oběma jde, myslím, že jednu z nich to úplně sejme. Skvělý. OK, no a teda tohle. Pojď. Super, to už jí sejmulo. Tak vyhrál jsem. O ne, oni mají tady úplně Rebeku, což je taky ten final boss. Ne, o, já mám úplně málo HP, kamo. Ne, tak teď jsem. Hej, kdo má teď útok, doufám, že. O, OK. Jo, dobře, to naše si končí. Instagrams and Facebooks, and will continue to cross-reference with Tumblr while monitoring Twitter and LinkedIn.
If you need information, just know you can rely on Call Girl. Watch your back, handsome! Tak, ty tu byla teda Call Girl, a.k.a. Wendy, no a teda ta mi řekla, že prostě ta naše akce v té italské restauraci minulou noc, tak byla prostě, že hodně lidí to zaujalo a taky, že po nás jde nějaký kriminalistický boss nebo co. Takže prostě budeme. No a teda, OK, tady bych mohl povolat, jo, tady vím, co půjde. Tady si povolám hezky Scotta. Tak. A pojď. Super. A on teda tady strhne tady tu tojtojku. No a potom tady budu moct vyběhnout. Super. Tak, no a spustil se nám tady ten žebřík z jednoho prostého důvodu, tady jsem tohle zničil, myslím, že artefakt. OK. Zajímavé, ale myslím, že teď už mám jako lepší artefakty. No a teda, tady může, kdyby, počkej, tady můžu time fart, abych vrátil tu budku na to místo, kde byla. A tady ještě sundat tohle, protože tady budeme potřebovat Human Kite'a. Takže se tady přivolám. A už je tady. OK, pojď. Skvělý, jsme tu. No a teda, co je tady? Točky, tady je koš. A co tam bude? Nějaký oblek, úplně... OK. A jako vypadá zajímavě ten oblek. Super, to si hned nastavím. Tak, pojď, co tu máme? OK. Takový Kapitán Amerika budu. Můžu tady změnit barvy? Počkej, jak se tady na to jako... Jo, já si tu můžu... Asi červenou. A co tohle barva? OK, jako... Já bych si to možná dal default, protože tady ta červená s tou modrou a k tomu ta bílá tady docela seděj. Potom ještě možná ale ty rukavice se k tomu úplně moc nehodějí. Možná co by se k tomu hodilo, tak jako... OK, tohle bych k tomu hodil, to ani... Nevím, odkud je, odkud to přímo pochází. A teda zase nějaký artefakt. A teď mám ještě rozinkovský DNA. Ale tady už dál nemůžu. Jo, tady jsou nějaký takový ty velký, ale ty mám 70-kovej. No a teda dostal jsem rozinkový DNA, takže pojď, co se podívám. Zvyšujeme to životy, zvyšuje to teda ten prdový útok. Dobré, životy to teda nesnižuje, spunk to zvyšuje. OK, a ty prdy mi to zvyšuje, který taky to používám, takže možná bych nastal to hrozinkovský to DNA. No a teda v craftingu artefakty, ale teď mám nějaký ty lepší, takže možná u toho, až budu toho taulího, no tak tam bych mohl něco prodat, protože to bude obchod, takže no a já mám dost artefaktů, který můžu teď prodat, protože artefakty, prostě se, na těch se tady vydělává, jelikož když už je nepotřebujete, tak vám jsou vlastně k ničemu. No a co teď, tady musím dělat, jo, Morgan Freeman. Musím tady opět použít nějaký z těch jeho kraftěných prostě věcí. Protože nemůžu tady dostat nějak. OK, a teď něco z toho auta musím pokrást. Tak co tam je? Tam bude zase něco to, nějaký to tako nebo něco takového. Jo. Mission item. No a už bych to mohl použít. Nebo ještě to musím podle mě to ještě musím skraftit. Mission items. Já nemám. OK, od pana Voka. A co k tomu ještě potřebuji? Nějaký sír. Takže teď budu muset zase běžet až k panu Vokovi. Tentokrát teda tady nestojí věž míru a je tu fast travel. OK, to se mi bude hodit. A teda, počkej, tady můžu zničit tohle ceduly. Z toho mám nějaký zase... Nic, OK. A tady je ještě Jimbo, OK, k tomu bych se taky podíval.
jestli tu třeba nemá něco zajímavého. Třeba nějaký artefakty by mohl mít. Dobrý den, pane Voku. Nemůžu si udělat fotku, bohužel. Počkej, já se tady prodám nějaký ty artefakty. OK, já myslím, že mám víc artefaktů. Takže jsem prodal jen tady, no a teda. OK, za $5 tohle. A nevím, kde mám se na to nějaký ten sýr, nebo co to bylo. Artefakty. OK, nepotřebuju nějaký, OK, nějaký recepty na nějaký tady ten. Super, no a jako já nevím, kde. Okay, bye bye. Na nějaký ten sýr, nebo co to bylo. Jo, u Skeetera to musím sehnat. Tak počkej, Skeeter by měl být hned tady vedle Jimba. Takže tamhle můžu zrovna, no tam zajdu s tím Humankitem. Rovnou bych chtěl zjistit, jako tam je nějaká teda ta bedna, no a počkej, já se musím ještě tam dostat nějak, ještě na tam tu střechu. OK, jdeme si dělat selfiečko tady se Skeeterem. Super. A musím tady nějaký ten sýr nebo co? OK, tady je pan Donovan. O, nemůžu, bohužel. Tady by mohlo to. Teď to je zamčený. Počkej, ne, on to není, jenom já musím tady posunout tady tu krabici. Member Berries. To budu tady, jenom že to bych musel fajtit ty šestáky a to úplně nám v plánu. Jakože oni jsou jako, mají to 160kovou sílu těch artefaktů. WTF, proč nemůžu? Já neříkám, že je musím fakt jakože pofajtit. Počkej. Co je tamhle to? Ale to budu moc asi až ze zhora. OK, tady bych mohl něco. OK, no tak asi budu muset prostě holt pofajtit. Nedá se nic dělat, ale aspoň tu nejsem na to sám. A tohle se s toho bych se nechal. O, je jich tu víc, než bývá často. Protože jsem tak můj kryptonit. Počkej, OK, tak nemůžu teď zatím. A teda, počkej, tohle ne. OK. Pojď. OK, takže dva jsou na velmi rizikovém místě. Pojď a požitej ten prd. Nice, knockback, super. Pojď. Nice, invisible, super, jemu se posunul to místo, takže teď hitne vlastně. Takže teď hitne prostě svý vlastního toho. Prostě ze svýho týmu. Jako sice jedne Cartmana, ale i nějakým tomu svýmu ubere. Ze svýho týmu, takže počkej, tady tomu bych mohl. Počkej. Pojď, tady si s ním svepnu místo. O ne, on jde zase. OK, tak má Gross. A sejmu loho to, skvělý. Paráda. Nice, takže. OK, porazil jsem 10 šestáků a teď musím ještě jich porazit 15, takže no a tady už bych mohl jako. Jo, tady už můžu teď. Už tady nestojí ty šestáci, takže povolám si teda tady svýho kamaráda Humankita. Nice, a tady je nějaký tenhle cápek. Dík, takže. Nice, Simon. No a tohle můžu tady posunout. Jo, já už vidím ten sýr. Já už ho vidím, ale ještě předtím. Takže sejmul jsem tady tam tu nějakou tu ventilaci. A teď jsem nevěděl, co se stalo. A spadlo to tady. Paráda.
Mám teda ten sýr, takže... Jo, díky, díky Morgane, takže můžu to dát crafting a mission items. Boom. No a díky tomu se budu moct dostat 300 ostrahu v tady v tom prostě... Tady. No a teda, budu se moct prostě dostat 300 ostrahu v Medical Fried Chicken, mě to teď vypadlo. Jo, jsem tady. No a zase rady od pana Freemana. Tak. Tady nějaký to, OK. A teď pak se budu moct vlastně dostat i přes to místo, přes který jsem se nemohl dostat, jo. Můžu zastavit to čas. A počkej. S tím zastavím čas, to bych mohl i potom u... Jak jsem na začátku dělal toho Craiga. A teď... Jo, takže pro zastavení času musím takhle kdyby k sobě. A mám teda chvilku, můžu se tady prostě pohybovat. Pár sekund. A můžu tady to vypnout. Takže... Super, můžeme do Medical Fried Chicken. Jo, Cartman tady jde, no a musím se tam teda dostat, abychom dostali nějakou tu léčebnou trávu pro Classy, aby nám pomohla. Takže... Super, takže asi si máme prostě promluvit. Hey, you wanna get high? Oh, hey Eric. Oh wow, Tally. Thought you went to rehab. Yeah, I did, but now I'm back in South Park. Clean and sober, almost a year. Clean and sober, no drugs at all. And I tell you what, I don't listen. And you work here in a pot store. Cannabis, Eric, and yeah, it's great. Now I get high, helping people cure their insomnia, back pain, migraines, and stress naturally. Did you know that ancient Chinese gave cannabis to their infants for teething? I have an addictive personality, so I'm cool without it. And now I got a kid with my lady, so better to stay on the straight and narrow, you know? You have a kid, right? And it turns out I had one the whole time. I was too high to realize. Now I'm holding down a job and paying the rent. But I'm also doing good, helping people find the herbal remedies they need to combat all the modern stresses of a job and taxes and traffic and a wife breathing down my neck about an apartment. The tile, we got a leak. Well, why can't you fix it? I'm not a plumber, bitch. I'm a tile. I'm not a fucking plumber. Okay, we're here to pick up our friend's medicine. Her name is Classy. Oh, Classy. Yeah, Classy with a Y with a clip hanging off it, coming around and licking the shit out of the seat. No. It's Classy with a dick hanging off the eye that's fucking the L out of the ASS. Oh, that Classy. Sure, I got her order. Yeah, she likes the banana kush for her back pain and some of the platinum OG. Wait, what the fuck? Who put the chillax cushion with the OG mellow bliss? What the fuck, you retards? People don't want to mix their mellow with the chill. They'll get all fucked up. Hey, Tally, it's cool, relax. No, it is not fucking cool. I'm trying to run a legitimate business here, and my back hurts, I can't sleep, I got no appetite. This shitty town is so fucked up, we gotta buy all our product from fucking sixth graders. And who knows what the shit they're putting in it. And then to top it off, I got a couple little dick lickers coming into my store, telling me to fucking relax. Fuck you, you relax. Oh, jdeme proti Taulímu bojovat. Přesně naštval teda. No a jdeme tady, jsem tady jenom sám s Cartmanem, no a vlastně to si musím tady prostě nechat. No a ještě tady jsou prostě nějaký ty prodavači. Takže musíme prostě Taulího uklidnit tím, že ho zbijeme. A kdo jde jako první? Pokud oni tak použiju time far, počkej, technicky v souboji by mohl být i to pauznutí dobrý, ale... Já to asi spíš mu seberu to kolo. No a teď je stejně další. Tak. OK, jo dobrý, to mi docela vychází. On má nekonečný hápek, jo, my ho nebudeme moc nějak jako ubírat, jenom prostě mu nějaké kdyby prostě se snažit uklidnit a mezi ním budeme látit i tady ty. Nice. Bleeding. Teď bude ten, ne, teď jdu ještě já. A počkej, ono jako nemá smysl se snažit hitnout toho Taulího. Spíš
No, tady ten mám míň, takže tady to už... Tavuli je teď nesmrtelný, takže... A teď jde teda ten borec. On mě tady spálil. Normálně už mám burning. OK, no a teď mám docela málo HP, takže bych mohl použít summon. Mám tady otevřený jeden summon a to je Mojžíš, který mi dal teda to kněz Maxi v kostele. Já už jsem to tady jenom použil, já jsem to měl dvakrát, no a můžeme se s tím oba dva pohýlovat. Tak. Okay, Mojžíš nás teda tady trošku healnul. Super, má plný hápka. Paráda, až na to, že teď už ho nemůžu použít. Tam si mě pokraftit, bych to znova mohl. Takže, jo, ono to, teď to... Ne, co se teď stalo? Jo, dobrý, doufám, že jim to nesebralo moje kolo. Hoří to tady, OK. Pojď. Ano, jsou tady taky výhlování, nebo aspoň tady tento. Co je hned teď u mě? Ne, já hořím. OK, ale mám docela dost nějakých těch... já jsem tady moc nepoužil, mám docela dost těch... Consumable, takže bych mohl pohýlovat se a on útočit Tauli. Ne, on použil Cartmanovou abilitu z první hry, kdy prostě mohl tohle udělat a teda ultimátku teda, samozřejmě já přijde, že furt mi padá prostě poslední dobu za Cartmana, ale nevadí, on má takovou dobrou, až na to mi, že mi přijde, že už teď už je taková overused. Nice. Tak já zkusím tyto zastavení času. Jestli je to OK, no a co teď můžu? Jim teď můžu dát hit. Super, on to ubralo. OK. Tak, tenhle je down. OK, a teď prostě musím Tauliho nějak... OK, musím tady něco udělat, teď nevím teda, co mám přímo, jako, počkej. Teď musím vám prostě asi nějak hitovat. Nebo počkej, já musím, on to tady zapaluje, podle mě mám zapálit tady ty věci, prostě tady tu nějakou tu travku, co tady je, no a teda i healne to, a počkej, abych to možná toho svého charaktera. Ten to potřebuje víc. Nice, když jako nějaký jako extra mě to nepohýlovalo, no. Co tady, musím tady to, jo, tady to, jo, už tady 4 z toho hří, super. A co teď jako musím, teď musím Tauliho, ne, nějak vyřídit, nebo... Počkej, když půjdu tady, tak můžu... Ultimátka, super. Jo, nejlepší útok a jo, už je v normálu. Skvělý. Máme novou DNA. OK, to taky potom čeknu. Takže. Jo, máme teda pro klasí to nějaký ten nějakou tu věc prostě, co jí pomůže. Jesus, I need this shit back. If I don't get my medication, I lose my motherfucking mind. You know what I'm saying? All right. That's much fucking better. All right, listen. The place y'all need to go is you story. That's where they taking the cats. You know what I'm saying? That's it. Dude, this is fantastic.
resort in the northeast of Tampa. Classy says the cats are being taken dead. The youth stores. We should have known. All right, keep Classy safe. I'll get back to you guys soon. Roger that. Fast pass. Fast pass. Fast pass. Takže zjistili jsme teda, že ten, kdo u nás ší ty kočky, no tak má svůj základnu u You Sorted. Hey kid, you're that farting vigilante from the news, right? Not a talker, eh? Well, sergeant wants to have a few words with you over at the station. O ne, já musím ještě Aldobit, to nemusím hned, takže to bych nechal na příští díl. Mám jít někam, jo, pan Meky. Počkej, tady je špatný dům. Musím zase jít k panu Mekýmu, OK, ale to bych se nechal na příští díl. Takže půjdu teda zase do Craigova pokoje, kde bych mohl chytit toho křečka. Konečně, počkej, zase, já jsem zvyklý, že prostě většinou ty charaktery mají pokoje hned tady prostě, takže. Super. Pojď. Mám, dobrý, mám ho. Takže se můžu vrátit to k sto, musím se vrátit prostě k to, k Tweakovi. A tady je. Tak, super, mám to teda doníst. A tady je. New kid, right? Listen, I see you're really trying hard to get my son and his boyfriend back together, and well, I so appreciate it. Having a gay son is really good for the coffee business. I think all they need is a little relationship counselor. Could you give this to Craig? Maybe together we can both help them out, huh? Takže máme teda counseling referral, to je něco zase pro nějak, abychom vyřešili ten vztah Tweaka a Craiga. Opět mám tuto docela dost na příště. Možná, že to v příště ani nestihnu, no a teda. Takže půjdeme teda s ním na nějaký ten counseling, což by měl být teda. Jo, ještě to musím dát Tweakovi, OK, to stíhám. Teď je tam ale. What can I interest you in today? Tady je. Takže z nějakého důvodu teda na tu nějaký ty, nějakým tomu poradci, myslím, že to bude pan Meky, musím mít to s nima, nevím. Řekl bych, že to bude u Mekyho, podívám se opět na mapu, co všecko nám tady naskákalo, OK. Takže škola je tady, takže OK, musím teda k panu poradci Mekýmu a potom ještě něco, nevím, kde to teda půjde. No a teda si myslím, že tohle bylo pro toto video vše, pokud se vám líbilo, hoďte like, odběr, napište komenty, video zjistě všem svým kamarádům. No a z každý, hezký český youtubersky, čau. I'll get him high, show him what I got.